Tak to je dost záludná otázka. Tak ten pořad znám docela dobře, tak jsem si říkal, proč ne, je tady Petr Čech, jsou tady jiný hosti, v Anglii dělám, je to anglický seriál, tak prostě proč bych něco neřekl o své práci. To vůbec nevím a vůbec to neřeším, protože mám plnou hlavu jiných starostí, své práce, teď co filmuju, takže počkám, až na co se mě zeptá, na to odpovím. Teď zrovna dokončuju Justice League, Ligu spravedlivých, Batman, Superman, Aquaman, Wonder Woman, všichni dohromady proti celému světu a jdu dělat Flashe za 14 dní. Strašně, protože teď doděláváme poslední týden, takže toho Justice League, tak nevím kam dřív. No, tak týden, dva týdny možná, jo, mezi filmama, no. Ale jo, proč ne, já se docela těším, já to beru sportovně, jako nervózní nějak moc nejsem, jsem zvědavý, na co se mě zeptá, na to odpovím, no, jak říkám, uvidíme.